vyhlášení protektorátu Čechy a Morava v březnu roku 1939 začali němečtí okupanti uskutečňovat své plány na úplnou germanizaci českých zemí. Vedle řady hospodářských a kulturních nařízení k tomu využili i institutu vojenských cvičišť. S nástupem Reinharda Heydricha do funkce zastupujícího říšského protektora se realizace těchto záměrů urychlila a již v říjnu 1941 bylo na poradě velitelství SS rozhodnuto vybudovat v prostoru mezi řekami Sázavou a Vltavou vojenské cvičiště. Rozloha zabraného území činila 44 000 hektarů a mělo se odtud natrvalo vystěhovat 30 000 českých obyvatel. Velitelství bylo umístěno na Konopišti a velitelem vojenského prostoru byl jmenován Alfred Karaš, brigádní vedoucí a generál zbraní SS. Evakuace obyvatel z nově budovaného cvičiště probíhala v několika etapách. Nejvíce bylo postiženo okresní město Sedlčany, z něhož muselo do 31. července 1943 odejít více než 2000 jeho obyvatel. Bylo tady vidět ty vozíky, co se stěhovaly z toho Netvořicka, že tak to probíhalo. A zase různí funkcionáři, kteří nějakým způsobem museli komunikovat s protektorátním dozorem, tak jako tvrdili, že k tomu už nedojde. A pak přišlo nařízení, že se Sedlčany budou stěhovat a část obyvatelstva tady jako zůstalo. Lidi byli vystěhovaní, ty, kteří nepotřebovali, hlavně ty větší hospodáři, co měli víc polí, dobytka, koně, tak to tady všechno museli nechat a odstěhovali je pryč. A sem nastěhovali lidi z těch jiných vesnic, od Neveklova, třeba Klečovice, Osečany, který potřebovali, to byli tesaři, řemeslníci. Nemovitý majetek, domy, dílny, zahrady, pole, lesy, byl nuceně vykoupen a stal se vlastnictvím Velkoněmecké říše. Ti, kdož se nevystěhovali, byli nasazeni na práce na vojenských stavbách, v opravárenských dílnách a na vojenských statcích v takzvaných SS-hofech. Každý civilista zaměstnaný na území cvičiště SS, včetně dětí, musel mít průkaz s fotografií, který ho opravňoval ke vstupu a pobytu ve vojenském prostoru. Co se týká toho právního, dneska říkají ošetření, tak byla předsídlovací kancelář a všechno bylo zevrubně odhadnuto a převedeno. A ta přesídlovací kancelář podle odhadů na konta poukázala peníze. Takže z hlediska mezinárodního práva nelze tomu vysídlování nic vytýkat. No a potom to stěhování, to tak já jako holka jsem to nesledovala, ale sledovala jsem to tak, že jsem chodila do Bělice do školy a tam už proti nám vždycky ráno šel ten esman, prostě ten voják na kobyle, dál nás nepustil, toho jsem se bála, báli jsme se ho všichni. A on, my se museli ostat stát, on zařval halt, jo, a ausweis. Vyklizené domy posloužily hlavně pro ubytování SS-manů a také jako sklady výstroje, výzbroje, opravárenské dílny i jako učební prostory. Cvičili se zde lidé různých národností, kromě říšských Němců i Francouzi, Norové, Holanďané, Slovinci a Litevci. V Sedlčanech přesahoval počet vojáků 5 000. Levnou pracovní silou při budování vojenského cvičiště se stali vězni z pracovně výchovných a koncentračních táborů. Jejich pobočky vznikly mimo jiné v Hradišťku, ve Vrchotových Janovicích, Bystřici a Křepenicích. To byla rovina, jo, a ty vojáci šli jako prostě tam a tam a prostě jako prostě šli po tom pole a teďka se střílel a oni padali. Tak já jsem prostě viděl, že je zabíjejí, že střílí někdo, až oni padali, jo, viděl jsem, že padali. Prostě jak šli, utíkali a tak dále, někteří utíkali, někteří šel pomalu, ale prostě to, a teďka ozbrojený a v tomhle tom, že jo, a padali. A viděl jsem střelbu, já jsem viděl z toho autobusu, jo, tak jsem měl strach prostě, že nás zabijou taky. Já nevěděl, že oni cvičejí, že to nebylo pravý, jo? Že nezabíjejí. Já myslím, že zabíjejí, protože kdo mi to vysvětlil? Nikdo. Já jsem nebylo, já nevím, 4-5 let. Mě bylo tehdy 14 let, ale co jsem vozili ty kluky, to byly 16-17 letý kluci.
ty sem vozili normálně v civilu několikrát, že jo, nákladňáky přijeli, někteří si zpívali, ty kluci, že jo, jak je dali do uniformy a začali cvičit, tak to tady honili jako psy. Jak psy je honili, když tady bylo několik úmrtí. V zimě normálně do polonaha, třeba v půlnoci tady klusem zpívat museli, po ulicích lítali, jo, za tresty, prostě prováněli, nebo... A tam chodil nějaký Lotyš, voják, teda německý, vždycky se ho ptali, že proč dostávají takovou zabíračku ty kluci, jo, říkali. Že toto vše, chtěli fojna, tak mají fojna. Qu'on parle de Tchécoslovaquie, on pense de suite à Neve Klein. Comme je vous le disais, les soldats sont arrivés de Zenheim, en Cernay, en français, et les sous-officiers de Poznań, enfin Poznań, en Pologne, et les officiers de Battels en Allemagne, hein, dans le sud de l'Allemagne. Voilà. Alors on s'est tous réunis là, environ un millier de soldats, enfin un millier de personnes. On a constitué le bataillon compagnie par compagnie, section par section. Et on a commencé l'instruction de combattre. Là, c'est différent. Pourquoi je me suis engagé? Il faut se remettre dans le contexte. Il faut savoir comment c'était. Bon, il y avait la guerre. La France avait été... En trois semaines, il n'y avait plus de Français, les soldats. C'est tous prisonniers ou tués. Le temps passé, les Allemands ils sont allés en Grèce, ils sont allés de partout. Puis un beau jour, ils ont attaqué la Russie. Et en France, la majorité des gens étaient anti-bolcheviques, quoi. Il y avait des communistes, mais ils étaient contre le bolchevisme. Le communisme, d'accord, mais pas le bolchevisme. Et alors, il y avait une ambiance comme ça, entre les jeunes. On disait, oh, il faudrait aller aider les Allemands, il ne faut pas que les Russes arrivent ici, il ne faut pas aller aider les Allemands. Alors, il y en a beaucoup qui le disaient, mais qui ne le faisaient pas, et moi, je l'ai fait. Zámeckého parku v Nalžovicích byl zbudován velký nápravný tábor pro příslušníky SS, kde tvrdý výcvik a přísné tresty měly upevnit jejich kázeň a vojenského ducha. V těch Nalžovicích byl nejvyšší soud SS, to bylo pro celou Evropu, co měli obsazeno. A tam popravovali taky u toho Tarasu a jinak je vozili, nebo vodili sem, to je vodili třeba z Kňovic. Protože v těch Nalžovicích tam byl ten kárný tábor pro vojáky, který se nějak provinili, a v Kňovicích byli taky někteří. A tady je kolikrát vedli taky 6 nebo 8 jich vedli přes ves na to popraviště. A měli tady takový bedňák, vůz, no jako byla korba podobná, jenže to mělo nízký sajtny a ty mrtví, ty zastřelený na to lidsky házeli a vozili to pryč. Vždycky tam uvázali dva. Tohle je zbytek toho valu, který byl asi do téhle vejšky.
z drnů. A tady u toho byly dva trámy, ke kterým je vázali. No, za tím potokem byla ta popravčí četa. A Boh ví, kolik jich tady popravili. Došlo tady přestřelce, že partizáni zastřelili, teda nezastřelili rovnou, ale postřelili dva německý vojáky. Nás všechny sehnali tam v Trnkovům, jo, ke stodole, zradili. Byla tady ještě taková žena, dívka, který jsme měli poděkovat za to. Ona se jmenovala Frida, všichni jsme jí říkali Frida. No a ona vyjednávala, aby nás nepostříleli, že jo. A říkala mu, že ty lidi za nic nemůžou, že jo. No tak prostě dal rozkaz, že jo, zrušit a rozejít, jo. Dlouho vám řeknu, že jsem furt viděl na té studně ty dva kulomety, ty 42, protože to byly český kulomety, jo, který Němci udělali na pasy, jo, a to mělo strašnou kadenci. Tak ta paní Frida. Můj bratr musel nastoupit na vojnu, ona jela snad s těma Němcema a naše armáda jí tam zachytla a vzala ji jako kolobrantku, že jo, a zavřela jí tam, jo. A já jsem mu říkal, proč tam nedošel, jo, proč si nedošel tam a neřekl si, že ona je vlastně nevinná, že zachránila vesnici. To a na to nebyl. Tak já jsem se sebral, když mi to říkal, dal jsem kolo a jel jsem do těch Vodic jí hledat. Jednotky SS na vystěhovaném území se od počátku roku 1945 intenzivně připravovaly na obranu vojenského cvičiště. Jejich plány však zmařil rychlý postup spojeneckých armád do nitra Německa. Počátkem května ještě pomáhali potlačit povstání v Praze, ale nakonec velení SS rozhodlo o rychlém ústupu na západ do amerického zajetí. První jednotky Rudé armády přicházely do středního Povltaví 10. května 1945. Nastala doba návratu. Vystěhovalci se však vraceli do svých domovů postupně. Museli totiž nejdříve opravit své zpustošené domy, byty, dílny, obchody a hospodářské budovy, aby v nich mohli založit svou další existenci, svůj další život ve svobodné vlasti. A Rusové sem přišli kdy? Až někdy 9. nebo jak to v tom věkově tady? No, když sem přišli kolem toho devátého. No a to bylo strašné, to byla válka prakticky. Tady pobíhali po ulicích a to furt jenom cílili. A to tady ještě byli Němci, to bylo zajímavé. To tady u toho domečku tady hlídal kamnář pan Sedláček. Jo, a oni plně ozbrojení. Že jo, odjížděli tady na Selčany, prostě utíkali před Rusákama, píš na západ, že jo, tady. No a on na ně namířil. Sedláček. Přes ten taras, na ně namířil, ale auto zastavilo. Němec se skočil, přeskočil ten taras, vzal tu jeho plintu, přerazil mu ji, dal mu pár facek a nasedli do auta, jeli to. Stačilo i to takhle tam šoupnou granát nebo něco. Přijel jsem sem, tady do té ulice, to prázdný, pole zarostlý, jo, to prostě v okna, teda bez okén barák, bez vrat, bez dveří, takže ten první pohled, ten byl prostě nezapomnětlivý. Pole byly kolik let naboraný. Jo, pak to bylo zarostlý plevelem a to byly podmínky, ty lidi měli podmínky hrozný. A nedostali nic. Právě táta, já jsem se ptal, táta, já říkal, co si dostal, jaký školy váleční, nebo co si dostal, nic, říkal, dostal krumpáč bez násady. Tam byl, to byl nějaký Feldwebel, nevím, jo, a najednou ho potkám a on to byl Sturmbannführer. S tím jsme
vedli řeč, jako klusí, no nerozumný klusí, co ty budem povídat, si jsme vedli řeč a říkali, ale kdy už to prošvihnete, když už je konec války a ještě ti tady dávají medaile, jo, a on říká, asi živě pamatuju, říká, konec bude brzo a sem přijde Stalin.